OK, takže vám ukážu tady náš chrudimský skatepark, abyste viděli. A možná vás to i zláká, počasí nám moc dneska nepřeje, jsem se rozhodl natočit video. První jsou naše nejjednodušší rampy. První rampa tady malá pyramida, z jedné strany flat, druhá strana. Na pyramidě tady je rail. Kdybyste nevěděli, co to je X zábradlí, tak se musíte klouzat na své koloběžce. Tak tady máme bedno na Feeble parkour. No, jsem se malem zabil teďka, ale to neva. Velká pyramida, jak můžete vidět, je o něco větší než tamto. Takže tady velká pyramida, tady i tady.